Ahoj, dneska je úterý a já jsem se vám rozhodla natáčet vlog. Asi nebude úplně celotýdenní, protože pak budu natáčet ještě jeden, kdy pojedeme na výlet s holkama, takže tam bude takový delší. Dneska jdu do zoo, do brněnské zoo, s mamkou, s Nateří, se sestřenicí a s mojí malou, takže vám tam něco potočím, uvidím, jaký to tam bude, protože jsem tam fakt dlouho nebyla. Jinak včera vlastně jsem malou tady neměla, protože ji hlídá babička, mají teďka na prázdninách, je to velká zkouška, protože jak jsem pořád s ní, tak je to teďka úplně jinačí. Ale malá je hrozně společenská a je na ní zvyklá, takže to je fajn. No a tak jsem vám chtěla natočit 24-hodinový maraton čtení, ale vůbec to nevyšlo, četla jsem Smrtku. Musím říct, že teda nejsem z ní tak nadšená, jako jsou všichni, ale to asi tím, že jsem to teda zčetla. Že jsem to přečetla za těch 24 hodin, nebo i za míní teda. A bohužel jsem si k tomu nevytvořila žádný pouto, ale hlavně asi tam jde trošku vidět, že to je pro mladší a já jsem zvyklá na drsnější věci. Já jsem si myslela, že to bude takový jako víc krvelačný a hodně takový, já nevím, no, taky bojovější asi. No, ale úplně zklamaná nejsem, tak špatný to rozhodně nebylo. No a dneska budu péct buchty podle Ketenku, tak to vám ukážu, sušenky, protože pojedu do Ústí, takže zítra vás vezmu do Ústí sebou, bude to dlouhá cesta, ale se ní hrozně těším, protože se budu číst, asi i háčkovat a tak. A uvidím se Simčou ze Simka Style, teďka ta nově na YouTube jako Simka, protože někdo ukradl YouTube kanál, taky skvělý. Takže doufám, že se jí to co nejdřív rozjede a ty odběratel budu mít zpátky. Tak se tím loučím a asi se uvidíme spolu zase až v Brně. Čau. Tak jsme si užili jíst do Šelinou. Holky jeli poprvé a prej je hodně pomalá. A teďka tady jsme už v zoo. Holky, máte takovýhle plakátky? Ježiši. Ty skočila jsi teda. Holky jedou podle mapek, že? Vedete nás. Což? On mluví, mámko, on nám řekl ahoj. Tam nejde vidět, no. Tak ty žaludy mě připomínají jednu brigádu, kdy jsem v lese u teďky sbírala žaludy do pytle. To bylo pytlu a pytlu, to bylo hrozný. Potom se to dávalo zvířátkům samozřejmě. Jako ty kopce na té zoo jsou nejhorší, no. Hlavně tady ten kočár. Za chvilku tam budou nějaký kozy. Ukáte kozy. Siesta. Spinkají. To jsou malé pusinky. Holky! Dívejte, druhé. Ani. A co to je, holky? Nevím. Ty nevíš? Ne. Ale vím, kde to je tady na té mapě. Víš, kde to je na mapě? Tohle je. To je ono. Nosal. Jdeš na kraj? Prdila spinka. Takže to bude jeden člověk. Takže si popojedeme tady vláčky. Já jsem si myslela, že tam nejde kočár, ale úplně krásně. Mamka kupuje tamhle lístky a já se trošku bojím, že se mě vybije baterka, takže už budu natáčet jenom tak zběžně. Brněnské zoo jsou dinosauři. My jsme přijížděli Anička prej dinosauři. Říkám, no tak dinosauři asi ne. A jsou. Tady je udělána taková indiánská vesnice. Tam jsou nějaký prolízačky, kde teďka ta bohužel se ukotvily naše holky a nechcou jít pryč. No a jinak jsou tady týpí a potom vzadu jsou ještě bizoni. A jako mají to tady takový hezký zákoutí, no. Tady už je raj prolízaček, tady toho je děsně moc. Tam jsou, myslím, kozenky. A tady jsou nějaký domácí zvířátka. Tady je udělána taková africká vesnička, kde můžete vidět pelikány, krále lemurů, balón, nějaký pískoviště.
Vždycky nějaké posezení, to je tady fajn, tady toho je hodně, samozřejmě nějaké občerstvení. No ale hlavní, na co se tady vždycky těším, nebo vždycky, tak jsou tady tyhle krasavice. Rozkotelo letadlo a já už nenatáčím, protože se to fakt vybíjí a musím ještě natočit přece ty tygry, ne? Tak tohle tak úplně tygra není, ale nebojte, k němu se taky dostaneme a máme krásného tygra v Brně. Nejlepší z celé zoo jsou surikaty. To je prděla. Když jsem natáčela tenhle úsek a pak jsem ho tady stříhala, tak jsem si úplně vzpomněla, že jsem tady vlastně před roky byla s kamarádem, který taky natáčel tady z toho místa video. Tak když tak dole budete mít odkaz na to jeho video, jsem tam ještě s růžovýma vlasama, tam aspoň si můžete ověřit, jak se to trošku změnilo. Ty máš romantickou chvíli? Jo. Aha, nevím, jestli to může mít. Tady jde žhavo od té trouby. Tam na mě nešlo vidět, tak jsem se přemístila, tady potom měli světlo, protože už je tma. Ano, už je 10 hodin večer. Tyjo, jako to Brno bylo dneska fakt náročný, protože já mám brněnskou zoo ráda, asi kvůli dětství, že jsem jako pamatuju hodně, jak jsme tam chodívali a takhle. Ale ona je fakt hodně kopcovitá, takže tam většině chodíte jenom do kopce, nebo potom průce z kopce a takhle a je to takový hodně náročný. No jelikož vstávám už ve 3 ráno, protože si chystám se Simkou, to už jsem říkala, tak to musím co nejrychleji zodělat. Mala už je zase u babičky, takže Michal tady bude mít 2 dny pré pro sebe, nebo on půjde do práce, takže takový jako mírný 2 dny. A zvědala, co on jako bude dělat. Teď vám půjdu ukázat, co jsem spáchala. Takže jelikož jdu na výlet, tak jsem upekla podle Katenku tady tyhle Honzovy buchty. Doufám, že budou dobrý, že všem budou chutnat. Už jsem ji dělala asi 3x, vždycky byly vynikající, všem chutnaly, takže doufám, že to bude bez změny. Jsou povídlový a něco nechám Michalovi, něco dovezu pro její mamku a Simku. Tak doufám, že budu spokojený. A dál tady jsem udělala těsto na sušenky, protože Simča byla vlastně v mém videu o sušenkách, jelikož jsem je posílala a moc si chutnaly. Takže jestli budete chtít recept a postup, tak vám ho dám semka nebo do popisku, protože už jsem ho natáčela. Ty sušenky jsou vynikající, udělala jsem dvojitou dávku, chtěla jsem vám velmi umělecky zamávat, ale to je fakt divný stín. Takže se mějte krásně, uvidíme se za chviličku zase. Chtěla jsem, že mám nějakou normální krabičku na to, abych ty sušenky nějak připravila. Takže jsem si vyrobila, že vždycky, když Michal jde nakupat do Lidlu, tak protože zapomíná tašky, bere nějakou tady tu bedínku, nemůžu se vyžvejknout. Ano, protože nechce kupovat tašky, ale však to je, jsem tak jako myslela. Ale máme doma plátěnky, ty můžeš brát a nebereš, nebo síťovky. Tak. No a vyrobila jsem narychlo tady takovou krabičku. Kozla! Tady trošku mi to jako nesedí, ale myslím, že jinak úplně výborný. Jsem šikovná. Musím se nějak pochválit, že jo? A mě zajímá, jestli třeba taky takhle využíváte nějaký doma jako odpad, vlastně protože toto je odpad, že jo? Tak, už konec. Čau. Ve 4:28 mě to vyjíždí z Brna. Mám toho nejhodnějšího chlapa, protože mě přivezl Samka. A nemusela jsem jezdit MHDčkem. A jinak, tady tenhle vlak mi připomíná cestování po Evropě, protože jsme cestovali takovýmhle vlakama. Aj. Tak jo, dobrý. A já se za chvilku půjdu do kafe, půjdu si číst, dala jsem si háčkování a tak dále. A moc se těším. Jsem si bláhavě myslela, jak budu poslouchat hudbu u toho si číst, jenomže pak to začalo tím, že jsem si poslouchala tady tuhle písničku, doufám, že ji znáte. Ano, trošku jsem magořila. Tady jsem najela na playlist, který jsem strašně dlouho neslyšela. Díky tomu jsem se zadívala z okna a když jsem se chtěla podívat, kolik je hodin, tak jsem zjistila, že už budu v Praze, což už je teď. A vlastně jsem vůbec nic nepřečetla. Chtěla jsem se pustit do háčkování, ale najednou. Vždycky tady je to tak krásný, že tam jsou hory. A kde jsem?
ústí nad Labem. Ta skála. Včera, když jsem přijela, tak jsem úplně přestala natáčet, protože vždycky, když jsou v dobré společnosti, tak ten foťák ani telefon moc nevytahuju. Ale dojela jsem za Simčou a teďka jsem u ní doma. Půjdu natáčet, takže jsem nachystaná. Tak doufám, že vám tady tohle nevadí, ale prostě, když se bavím s lidma, tak to nenatáčím. No. Sima, pojď pozdravit. Čau, ahoj. Takže to je, kdybyste náhodou jako znali Simčo, tak určitě kanál bude v popisku videa a za chvilku půjdeme natáčet teda to video, na který se těším. Já taky. Co zvědavá, jak dlouho nám to bude trvat. Asi dlouho, ale já si myslím, že to bude dobrý. Tak jo, my se nevím, jak tam vypadáme, ale jakoby, tak čau. Čau. Tady jsme už dotočili videa, nebylo to o knížkách, i když trošku jo, ale to byla podpírka jenom. Takže Simi, jak jsi spokojená? Moc. Už se těším, až vydám. A nakonec bude video i u Simči, takže to vám tam potom hodím. No a já teďka tady ještě budu u Simči, pak v 6 hodin, tady mám ještě sraz s někým v Ústí nad Labem. A jestli znáte nějak tak na tu naši komunitu, tak víte, kdo tady bydlí možná. Takže to určitě budete znát. Já asi už nic natáčet nebudu, protože si využiju ještě ty chvilky se Simčou, aby jsme se nějak pobavili a takhle. Asi si půjdu dát ještě sušenku. A potom, až budu s tou další osobou, tak budu natáčet. Tak, čau. Jdeme na sušu. Tada! Marťa! A kde ho neznáte, tak Marťa řekni. Řekni. Ať se na tebe dívají. Tak mě sledujte. Všude mě sledujte. Ona vám to určitě ráda popisí. Ale jsi totiž jinak na Instagramu a jinak na YouTube. Jo, na Instagramu jsem jako Martina Kraus a na YouTube jsem jako neplechla jako ukončená. No, takže co asi má ráda, že? Když je neplechá kreče, co asi má ráda. Tak jo, já už tě nebudu otravovat, já jsem chtěla ukázat, že jsme se viděli. Tak čau. Krátká cesta vlakem z Ústí, pak dlouhé čekání v Praze, ano, nuda. Tady jsem vám naznačovala, že teda už jedeme dál. No a tady byla opravdu dlouhá chvíle ve vlaku, protože háčkování mě nešlo, jelikož jsem si nemohla poslouchat hudbu, čtení jsem taky odložila, protože tady ta paní volala a volala až do Pardubic. Takhle vám to řeknu, myslím si, že by se mělo takovým uzavřeným kupé, když tam sedí jenom dva lidi, trochu respektovat soukromí. Tady můj kufr už chtěl jít domů, tak jsem si řekla, že taky půjdu. A ejhle, nikdo na mě nečekal, když měl, že jo. A tady už jsem se dočkala. Kde jsi byl? Spal. Musím říct, že ta návštěva v Ústí byla úžasná. Já strašně moc děkuju za ty strávené chvíle. Měla jsem se vidět i s Martinem, ale bohužel to nevyšlo, ale potom následující týden jsme si to vynahradili. Takže já moc děkuju Simči a jí mamce za pohostinnost, protože to bylo úžasný. Krásně jsem se vyspala. Byla jsem teda úplně v limbu, protože jsem byla hrozně unavená, ale i tak si odvážím spoustu krásných pocitů. A pak, když jsem se ještě viděla s Martinem, tak to už byla úplná třešnička na dortu, protože ta holka mě neuvěřitelně sedne. Takže doufám, že se zase brzo uvidím. Michal mi teď říká, máš klíče? Máš štěstí, že ti tam nejde vidět. Ty můj tygr. Polární. Čauky, dneska už je pátek, 16. a já jedu do Brna. Včera jsem musela ve 2 ráno a musela jsem stát tak jako docela dřív, takže bych se ráda docela vyspala. Ale jdu na kontrolu do Heliosu, což je gynekologický centrum. Aby mě zkontrolovali, protože do místa do tedy, tak víte, že jsem měla problémy se spodkem docela velký a po porodu se to uklidnilo, tak doufám, že se nic nezměnilo, že to bude všechno zase v pohodě. A máme sraz s Mončou, s kamoškou, půjdeme do melonového cukru, kde to miluju. Já nebudu brát foťák, ale asi třeba jen na telefon vám ukážu, co jsme měli dobroučkýho. A dneska možná už ani nic natáčet nebudu, protože půjdeme ještě s Michalem do nějakého na koupelny, teďka nevím, jak se to prostě jmenuje. A tam bych vás jako možná mohla vzít. To je vlastně pravda. Tak já ten foťák asi vezmu. Tak zatím čau. Takže právě jsem měla melonovým cukru. Od Moničky jsem dostala tady tenhle gel pro malou a ještě jeden pro mě. Tady je Monička. A dáme si nějaký dortík. Tohle je zázračný drink, protože když tady do tohohle modrýho nalijete tu druhou tekutinu, tak uála, fialová. Ty opak je to fialový. Jednoduše, co ty?
lidi to dělají. Já mám po kontrole v té nemocnici, kde jsem byla a super to dopadlo, takže jsem spokojená. A teďka jsem s Mončou na Mumbo Nambo poprvé v životě a Monča tady má nějaký salát a ten vypadá taky strašně dobře. A jsme tady v téhle restaurace v Brně, takže jestli teďka jíte něco dobrýho, tak dobrou chuť. My jsme teďka v Siku a vybíráme tady nějaký dlažičky do koupelny a nám se prostě líbí takovýhle styl, jenomže jich je strašně moc, tady toto je pěkný. A ukažte, co jsme ještě vybrali, to byla tady, že? Jo. Protože tady ta kombinace, když se podíváte, tak to je fakt pěkný. A ještě ta poslední, mi se líbila. Jo, tohle vypadá zajímavě. Vzory, tak se mi to no jasný, líbila. No. To je prostě, jako to je taky ten styl, co se nám líbí, jenomže jich je strašně moc druhů, no. Jako kdo si má vybrat to červený, tak vypadá zajímavě, ale červenou nechceme. A mně se líbí právě ten tvar, že to není čtverec, ale to bych zase chtěla spíš do kuchyně, no. To je složitý. Jako chtěla bych jen ukázat, že se mně strašně líbí dávat takový ty černý malý doplňky. Že to v té šedé a bílé, ta černá vypadá takhle hezky. To se mně právě líbí třeba u Hemnes, jak máme komodu a takhle, že je bílá celá a má černý ty, jak se mu říká, na otvírání šuplíků. No ty čudliky, no. Tak to se mně jako líbí takhle ty černý doplňky. No a teď jsem asi našla něco, co se mi líbí asi nejvíc. To je prostě kombinace, to je jako obyčejná, prostě proč to furt se to bliklo. No a to se mně jako fakt líbí, že to je takový úplně obyčejný, že se to pak bude dát třeba kombinovat s různýma typama ručníků, jako barvama a takhle, no. Co myslíš, Michaeli? Jako vypadá to fakt hezky. A ještě s tou šedou vedle, tak jsem to nějak chtěla. Vypadá dobře. Jste se někdo ptal, co se mně absolutně nelíbí, tak je to tenhle styl. Toto. Vůbec. Nikdy. To je třeba lepší, jo? Tak si napiš, jak se jmenuje. Ježiš, to je těžký, podívej se, kolik tady toho je, jako z toho má vybrat. A takhle přesně bych to chtěla v kuchyni, že by tam byla ta dlažba a přecházelo by to do plovoučky. Nebo ještě nevíme, co tam přesně bude mít, ale prostě do dřeva. Taťka je teda z toho nervózní, že to dělat rozhodně nebude, ať si na to někoho najdu. Ale mi se to hrozně líbí, já jsem to viděla v nějaké kavárně. A mně to prostě přijde strašně zajímavý, je takový úplně čím jinačí originální. No. Čauky, dneska už je sobota. Já jsem včera už ten vlog chtěla ukončovat, ale my jsme byli tak mrtví, že jsme dojeli domů, chtěli jsme si dokonce dát i podlohy dvě jako pizzu, udělat sklidně zdravý večer, pojet se na film, ale oba dva jsme usli hrozně brzo. Michal ráno jezdí na hokej v sobotu, ne teda pravidelně, ale jezdívá skoro ve 4 ráno, takže to jsem o tom byla už vzhůru. A dneska úplně nečekaně jedeme na Summerfest, to mi se jmenuje do Brna, bude tam vypsaná fixa, bude tam Tomáš Klus a další takový vanastové věci tam budou, takže na ty se těším, ukážeme se tam na chviličku. Myslím si, že tam budeme jenom tak od 4 do nějakých 11 do večera, se to nechtěli nějak přehánět, takže se na to těším. Já vás tam asi vezmu, ale ne pomocí toho foťáku, něco vám smyka přidám a rovnou budu chtít tady tenhle vlog tady ukončit. Takže teďka se podívejte na ty záběry z toho dne tam. A co když to takhle nechci? Co když se opravdu snažím najít klid? Proč končím poprvý lehce? Kterou život je hodně ví? A co když to takhle nechci? Co když se opravdu snažím najít klid? Proč končím poprvý lehce? Líbíte se nám! Děkujeme, že pro vás můžeme vystupovat. Děkujeme vám za podporu, na které jsme vždycky chtěli být. Dnes jsme na té vaší a jsme na ní rádi. Dovolte, abych následující píseň, která je z období, kdy jsem ještě byla žena, věnoval Hanulce a Marcelovi, aby se měli rádi. Kde jste? Nazdar! Takže píseň o lásce. Oh yeah. Come on, yes. Děláš pěkný gesta, jenom baby, teďko nemůžeš přestat. Prosím tě, pokračuj v tom, co děláš, líbí se mi to. Je to takový intimní a zároveň něco ve mně z toho zní. Tady pěkně u srdíčka, líbí se mi, jak se díváš na domíčka. Yeah. Dnes v noci jsem ze spaní křičela tvoje jméno, yeah. Konečně spatří ty záhodu můžu. Přiběhla za mnou paní.
Dámy a paní, slečna Josefína Janková. Sny se plní. Ja mám veľa husinu, čo ty brat zo Slovenska, tiež, ne? My sme boli včera na Slovensku, lebo my sme international kapela, vieš. Sme robili, sme zabili, dobre bolo, zapili, urobili všetko v poriadku, bratri a sestry, teraz vám, že zahráme. Vy ho to naučíte, výborne, ďakujem. A máme nás rádi. Chlapec prčí, myslím, že hladě, když ho budeš hladě, tak ho můžeš zabít. Chceš pívo, vypíš, máš bílý auto, všechny nás koříš a to máme za to, že známe slo. Že známe slo. Vypíš mi kájaš. A tršej, nejlepší kovár, prňáček. A kde napadalo, jenom jí trče, který aspoň něco říct, její nový rozdívací, se vyměl za tři, že někdo pláne před můžu. Já se s váma teda loučím, zítra už si jedeme pro malou a zároveň si vyzvedeme moji neteř, kterou tady budu mít na týden. Chci jít natáčet další vlog, ale ne úplně týdenní, pojedeme do Adršpachu, takže tam to chci natáčet a možná i něco málo už předtím, co se tady budeme balit, chystat a jaký ten týden s těma holkama dvouma bude, což na to jsem zvědavá, jak to bude. Tak jo, mějte se krásně, doufám, že vás ten vlog bavil a jo, ještě jsem vám chtěla říct jednu věc. Dívali jsme se s Michalem na srbský film a to jsme fakt nedali. Takže kdo jste viděl srbský film, tak mi napište dolů do komentářů, co si o tom myslíte. A já se o tom potom více rozpovídám o filmu za tady tenhle měsíc. Tak čau. Was hide